Takže čau! Já vás vítám u dalšího videa po hodně velké době. No, je to hodně velká doba, protože a jelikož nebyl čas jakoby něco natočit a za prvý moc jsem na to ani neměl jakože chuť prostě jít a něco točit. Nějak mě to i přestalo, ne že bavit, ale prostě chápem se. A hlavně nebyl jakože na toho Fenda moc jakoby, že dobrý práce, kde bych mohl jakoby něco o tom natočit nebo něco takového. To bylo ne vorání, ale buď to byl odvoz, kde já jsem nemohl ještě řídit a tady konečně už můžu. A takže máme tu stejnou mašinu, Fend 828 Vario a za sebou máme diskáč od značky Lemken Rubin o záběru 6 metrů a diskujeme tady už po druhý. Nejdřív se tady zadělával digestát, jakoby hnojivo, prostě kejda. Tak to se zadělávalo jednou, se s tím tady jezdilo, to my jsme nedělali. A teď se tady jezdí po druhý, pod už setí, že tady bude se sečkou, která to bude set jakoby prostě do podmítky jakoby, že to nemusí se vorat a takhle. A takže tu tady musíme připravit takhle pod to setí, děláváme to, nevím do jaký hloubky, ale dáváme to dost, aby jsme mu to pěkně načechrali. A takže diskáč má tam disky, těch je tam asi 48, nevím, cca, myslím. Zatím hned jsou takový, teď nevím, jak bych to popsal, takový smyky, takový, no, dejme tomu, že smyky, kterou to strniště jakoby rozdělává, ale že to dává nějak, nevím, nevyznám se v tom. Tak to tam je a hnedka pak tam jsou válce, jsou tam dvoje. A ještě tady máme pak na setí, když se s tím se nějaká jiná plodina, jakože třeba okolo brambor, jakože třeba slazenka a nevím, co se s tím ještě dá set, jo. Takže to tam máme. Ale to momentálně, že jo, nepoužíváme, to se dělá z jara většinou. No a to je všechno asi, co se z toho, co tam na tom stroji jakoby diskáči je. No, jezdíme na navigaci, jak jinak, že jo, to jinak už neumím. A ramena máme nějakých 44, 45, jak jde. Tady mohl nechat puštěný. Dej se dolů. Oj, zlé, ne? No. Tady máme takovou špičku, víceméně. Takže to tady doděláme. Tady máme ještě kus a ještě pak máme pod tím. Je prosev a pak tam je dole ještě. A to je kousek, já nevím, kolik tady je hektarů. 15 hektarů dohromady. Musíme chvátat, protože má pršet. Rád bych to tady udělal. Aby jsme nezmokli. Jezdíme nějakou rychlostí
12,5, 13, jak jde. Otáčky máme zhruba nějakých 15. No a takhle si tady jezdíme, no. V klídku, pohoda. Tady ta práce, to je dobrá, to mě baví. Na tom snad není co to. Nechci být prostý, nechci to, aby prostě rozbít, jakoby, dejme tomu, to slova. Chtěl jsem říct něco jiného, ale nebudem se vyjadřovat. No jinak, co jsem chtěl říct k YouTube, ke kanálu, tak jsem rád, že když jsem takhle dlouho už netočil, tak ta aktivita, že jste tam furt zůstali, že jste neodhlásili odběr nebo něco takového, že mě furt sledujete. Byl jsem víc teď akční jakoby na TikToku, na Instagramu a takhle. Takže určitě se tam můžete i taky podívat. Jmenuji se tam úplně stejně jak tady na YouTube. Mám to všude stejné. Já mám rád, když je to něco každý úplně jinýho. Pak jsem to zmatený a když se mě někdo ptá, jak se tam jmenuji, tak já nevím. Takže tak no. No, tady doděláme tady tu špičku. Uděláme 4x couratě. Děláme 4x couratě a pojedeme tamhle za les nebo za káze. Jako práší se řádně, jako tohle ještě jako prd, jo, ale minulej týden, že teď tady trošku sprchlo, ale minulej týden, to byla hulenice, to nebylo vůbec vidět tady předek toho diskáče nebylo vůbec vidět. To bylo neskutečné. To když jsme pak jezdili někde u baráku, tak ty sousedí úplně nadávali a všechno možné. A jako nedivím se, no, když takhle jezdili se u baráku, jako vůbec se jim nedivím. Dáme dolů a jdem. Jinak někdo mi taky psal, že se občas jakože zasekává nebo něco takového, jo. A jako nemůžete se divit, nebo jakože takhle, já jsem to nikdy nedělal a furt se to učím a je to teprve to 5. farlock, nebo nevím kolikátej to je. Tak se nemůžete divit. Akor teď ten farlock, to je po dlouhé době, já než jsem se trošku rozmluvil nebo všechno, tak se omlouvám, no. Já za to nemůžu. Bohužel, no teď to nevíde, musí. Já říkám, že to musí být. Protože já toovat nebudu, já určitě ne. Zapneš navigaci a jdeš, dáš tam tempomat. Spal bych. Takhle při pondělku, tyjo, je hrozný. A co no? Bez práce nejsou koláče. Nebo jak se to říká, nevím.
Tady po kombajnech je nějaký výdrol, ale není to tak nejhorší. Bývalo to horší, že to bylo úplně zelený. Ale co, ten kombajn to nemůže úplně vyzbírat, že jo? U každého kombajnu jsou ztráty. To nemůže být, aby kombajn měl ztráty. To prostě nejde. Nebo jakože jde, ale musí se s tím hodně vyhrát. Jo. To pak musí být. A pijem se dobré vody. Máme sucho v krku. No. Nevím, jakože úplně ještě co vám k tomu říct, něco nejdůležitějšího. Je to furt stejné. Máme už požních. Takže dobrý. Teď pátek jsou dožínky. Takže si zase ožerem. Ne, sranda. Jinak jako výnosy byly tak nějak jakože normální, no. Nebyla to žádná sláva, mohlo to být lepší. Mohlo to být mnohem lepší, no, ale je sucho, neprší, co si budem povídat, jedno s druhým. Ještě si otřít okýnko, nevidím na to. Prdeli. Hergot, jsem to nevypil, no. Vidíš to. Abychom nevzali sloup. To by bylo, sloup uní. A ono nic. No nic, já si myslím, že pro tenhle farvlog to budou všechno. Určitě tady zanech like, určitě to sdílej, hlavně odběr, to mě podpoří. Rád se na to dívám, když se to zvedá všechno. Rozhodně se na to líp kouká, než kdyby to klesalo. A takže jo, takže třeba se uvidíme u dalšího farvlogu, jestli to bude při orbě, nevím už. Jo, ale nerad bych točil při té orbě, už jste toho viděli dost. Jestli třeba zase kaček ještě něco natočím, uvidím. Takže jo, takže se mějte. A u toho dalšího farvlogu se mějte a zdar.